Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u epizody ze hry Captain of Industry. Já už jsem tuhle tu hru dříve hrával, už jsem z ní měl rozjetou sérii a potom začaly vycházet další aktualizace, trošičku mi to začalo dělat, ne neplechu, ono by to samozřejmě asi šlo dohrát, ale docházelo k tomu, že se třeba objevovaly nové budovy, které mi úplně neseděly do toho mého konceptu, protože ta hra byla postavena trošku jinak, potom do toho přišel nějaký nový obsah, tak jsem čekal, až vyjde třeba nějaký větší update nebo nějaká finální verze. Nedávno vyšel takový poměrně větší update, aktuálně verze 0.5.1b, takže já jsem se rozhodl, že se do téhle z té hry znova zakousnu a že zkusím tentokrát už vypustit raketu do vesmíru. Já vždycky na začátku každé série slibuju, že to nebude tutoriálová série, že to rychle prolítnu, ale já to úplně neumím. Můj styl je asi trošku jiný, je to takový, řekněme, trošku tutoriálový styl, tak uvidíme, jak to půjde tady. Samozřejmě opět hra, která aspoň podle mého, a co mám zkušenosti z dřívějška nebo i aktuálně, nenutí člověka hrát úplně v mantinelech, i když na začátku si necháme tutoriál, který nám tam bude přidávat nějaké úkoly, budeme získávat nějaké odměny, to tam určitě nechám, ale samozřejmě i ta výstavba, víte, že v té minulé sérii, nebo možná víte, v té minulé sérii jsem třeba stavěl velký továrny, velký komplexy, pak to nedělalo úplně dobrotu, tak uvidíme. Uvidíme, jak to půjde, uvidíme, co všechno vymyslím. Každopádně dáme novou hru. Já jsem přemýšlel nad tím, jaký ostrov si dát, protože minule jsem hrál na pláži, tak jsem chtěl zkusit trošku něco jiného. Nové útočiště je taková nejlehčí varianta, ale je to i nejmenší ostrov, vidíte 3,1 km čtverečních. Samozřejmě ostrov, protože pointa hry je taková, že jste ztroskotali z bitevní lodí, můžeme říct, u ostrova, no a chcete tam vybudovat průmyslové impérium. Tady je kráter, já si dám opravdu asi tady tu zákrutkov, která tady by měla mít přístav, a tady se dá budovat a dá se tam určitě něco vymyslet. Jak tady píšou, potom případně se dá také navozit nějaký materiál, spojit dokola nebo to tady dorovnávat. Zkusím tedy zákrutkov, uvidíme, jestli se mi to povede nebo nepovede, to je aktuálně ve hvězdách. Obtížnost hry, já bych dal kapitána, plavčík, mám nějaké zvýšení, admirál, zase naopak jsem tady jakoby penalizován, takže já dám kapitána. Tady případně je vlastně game seat, to znamená, kdyby někdo chtěl úplně to samé nastavení, nevím úplně proč třeba, ale jo, je to tady, ta varianta tady je, takže můžete tohodle využít. Možnosti nechám tedy zaplít tutoriál, který nám tam dává nějaké cíle, protože jak už jsem říkal, přináší nám to i odměny. Jdeme na to, jdeme začít budovat naše průmyslové impérium a věřím, že tentokrát už tu raketu opravdu vypustíme. Jdeme začít budovat na úvod, tady máme takovou jednoduchou osadu z kontejnerů, máme aktuálně k dispozici 140 lidí, 78 pracovníků, hra tady nepočítá letopočty, ale počítá roky. Já opět nebudu úplně chvátat v tom smyslu, že bych chtěl trhat nějaké rekordy, je to tím, jak jsem mi před chvilkou říkal, trošku mým herním stylem. První, co udělám, je, že pošlu tady kácet stromy pomocí harvestoru, abych je tady trošku vyčistil. Taková velká novinka od doby, kdy jsem hrál tuhle hru naposledy, je, že nyní už můžeme stromy nejenom kácet, ale dokonce už i sázet, takže k tomu se potom časem také dostaneme. Já bych chtěl potom začít výstavbu výzkumnou laboratoří, tu si postavím tady, a to hlavně z toho důvodu, abych mohl začít co nejdříve výzkumy a mohl jsem se taky trošičku pohnout dál. Tady na to využiju tuhle rychlost výstavbu. Já bych mohl možná hru zrychlit na druhý herní režim. Vidíte, že tady nám to doporučuje, že máme začít vyrábět železo. K tomu se určitě dostanu. Tady se jenom kouknu do výzkumu. Výzkum. Tady tohle číslo nám říká, jak složitý ten výzkum vlastně je. Neboli čím nižší číslo, tím ten výzkum jde rychleji, tím ten výzkum je snazší. Výzkumní strom nebo strom výzkumu je tady v téhle hře opravdu bohatý. Vidíte, těch výzkumů je tu fakt jako skoro bambilion. Tak a můžeme si naklikat výzkumy do fronty, což je velká výhoda a určitě doporučuju to dělat, ale je dobrý u toho trošičku přemýšlet nad tím, jak na to. Já bych chtěl aktuálně určitě tady k konstrukci, to znamená, abych mohl vyrábět konstrukční díly, které pro mě budou poměrně důležité. A potom zemědělství,
Potom bych dal obchodní přístav, abych mohl začít obchodovat, prodávat, nakupovat. Energie a údržba nebo vozidla, tak dám energie a údržba. Následně bych dal asi vozidla a těžba a potom bych dal tady nástroje. Takže také to nechám z téhle z té první sekce, vidíte, konstrukce bude za chvilku hotová. Takže tady to nám už pěkně jede, tady získáváme stromy, ale ty stromy já aktuálně nemám kam vozit. Tohle se vypadá zajímavě, taky pěkně, jak jsou tam ty kulatiny. Takže já budu muset postavit karbonizér, abych začal získávat uhlí. Ten karbonizér já bych mohl možná postavit v tuhle chvíli někde tady. Postavíme tedy karbonizér, ten máme hutnictví, karbonizér, semka bych ho dal, můžu vlastně R-kem točit, rotovat, F-kem, případně můžu pak, řekněme, zrcadlit, takže tohle to můžeme dát a já bych ho umístil takhle sem. Musíme k tomu dát ještě komín, aby nám to fungovalo, takže to uděláme takhle, paráda, zase můžeme urychlit tady k tímhle s tím rychlým dodáním. Tak, výzkum konstrukce už nám začal, což je fajn. Taková docela zajímavá věc, kterou já také chci hodně využívat, je kreslení, což tady můžeme dělat třeba tímhle s tím F-kem, že já si tady můžu kolem tohodle třeba tohle to označit. A ono to tady nic nebude navážet, protože jsem ve stejné výšce, ale kdykoliv dám režim vlastně, že něco jdu stavět, třeba tržiště, tak se mi to tady označí. Já vím, že jsem si to tady zablokoval kvůli něčemu, takže potom třeba u nějakých složitějších konstrukcí, tohle to určitě hodně budu využívat, že si tam vlastně dopředu buď můžu ty budovy samozřejmě nasázet, anebo si tam takhle tohle to zvýrazním, a máme to potom všechno a vidím, kde chci stavit, kde nechci stavit. Tak tohle se nám jede, výzkum byl dokončen, výzkum tady konstrukce byl dokončen, což je paráda, takže já bych někde mohl začít tady stavět tyhle ty montovny, které se mi taky určitě hodí. Montovny já bych asi začal dělat tady a začnu je dělat tady tímhle s tím stylem nebo tímhle s tím směrem. Vidíte zleva vstupy, zprava výstup. Takže já bych dal semka jednu a semka bych dal druhou. Jsem dobře, teď nevím, jestli jsem tam dobře, jo, jsem zarovnán a nejsem zarovnán dobře, tuhle tu nechci. Tak já to chci zarovnávat vlastně tady takhle si do té mřížky, do toho rohu té mřížky si to takhle chci zarovnávat. Tak, takhle nechám tři. Montovna nemá vybraný žádný recept, takže vyrobíme tady, nebo postavíme tady k montovnu a přiřadíme jí recept na stavební díly, ale abych mohl ty stavební díly vyrábět, tak k tomu potřebuju železo, potřebuju dřevo a potřebuju cihly. Cihly jsou vlastně místo betonu, když jsem hrál tuhle tu hry naposledy, byl beton. Tady můžu vyrábět taky stavební díly, tady bych následně začal vyrábět mechanické části. Ale mi chybí železo, mi aktuálně chybí železo, protože potřebuju tady na ty budovy mít dostatek i železa. Železo a s tím spojenou vlastně nějakou výrobu, nějakou vysokou pec a tak dále, to bych začal aktuálně stavět. Koukneme se, jak to tam vypadá s tím lesem, kde bych to mohl rozjet. Napadá mě třeba tohle, ještě se přes klávesu L podívám samozřejmě na ložiska, což je důležitý, abych si nepostavil tu výrobnu třeba toho železa někde nad nějakým ložiskem uhlí nebo ložiskem ropy nebo něco podobného, takže to tu nikde nemáme. Tady je železná ruda, to znamená, že já bych asi ideálně mohl v tomhle místě začít s tím, s tou vysokou pecí, takže jdeme na to, hutnictví a tavení, takže vysoká pec, tu bychom dali sem, když se na to podíváme, tak vysoká pec spotřebovává aktuálně kovový šrot, uhlí, dělá 24 jednotek toho roztaveného železa, tak a jak to tu máme, kde je výstup, kde je vstup, jo, takže já bych to udělal takhle, tady, paráda. A tady máme tedy k výstupy, takže tam bych udělal tohle, co to zarotuju a udělal bych to raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak a tady ještě jeden vedle, paráda. A navíc se musíme dát ještě také ten komín. Tak ten můžu zarotovat. Tak tohle, co bychom měli, no plus odlévací kanál, takže odlévací kanál sem
odlévací kanál sen. Tak auta navážejí stavební materiál, stavební díly, těch mám docela dost a mohlo nebo měla by tady začít následně vlastně ta konstrukce. Super, takže tohle to všechno funguje. Já jsem vynalezl tady také nákladní doky, to znamená, mám tady obchodní přístav. Obchodní přístav bych potom určitě rád postavil, abych začal obchodovat. Ze začátku je to docela fajn věc, protože v téhle té hře, na rozdíl třeba od nějakých jiných her podobného stylu, je zajímavý, že ze začátku potřebujete i materiály, které vlastně nemůžete získat, nebo nemáte jak získávat. Potřebujete udělat nějaké výzkumy, ať už jsou to cihly, ať už je to nafta, nebo třeba ať je to guma, kterou potřebujeme potom tady na elektronické části. V tuhle chvíli já rozjíždím tedy výrobu železa, nebo měl bych pomalinku začít s výrobou železa, ještě jsem potřebuju železný šrot. Já jsem tady nepovolil recyklaci tohoto opuštěného komunikačního centra, nebo opuštěné komunikační stanice, takže tady už nám to pěkně začíná, tady k uhlí máme ještě místo, takže dovoz necháme automaticky, vývoz necháme automaticky, já se kouknu na výzkum a určitě tady mám vlastně hotový výzkum a můžu začít dělat sklady. Já bych udělal jeden sklad tady na vstup na to dřevo, abych si semka mohl udělat dřevo, to znamená takhle. Tak, tady uděláme jeden sklad, no a druhý sklad bych dal potom tady nejspíš na výstup na to železo. Tak a tam ho dáme jak, tam bychom ho mohli dát takhle sklidně třeba. On k tomu je potom ještě dopravník, který já nemám, ne, tady jsem to udělal blbě, tohle to nechci, tohle to zbouráme, tady k toho železa zase tolik není, takže oni ho budou stíhat odvážet, tady to zatím řešit nebudu. Tak, tady si dáme tedy zapnout dřevo, můžu nastavit, aby tady udržovali nějakou určitou kapacitu, upozornění třeba, pokud tohle to bude prázdné, jasně, kdyby mě to upozornilo, protože tam samozřejmě nic nebylo. My jsme splnili, nebo já splnil tady k produkci železa, vyzvednout, máme tady taky farmu, postavit farmu, podíváme se, výroba jídla, farmu. Tak, farma, ta se docela hodí na spodní vodě, takže tu já bych postavil případně někde tady a můžu si semka také dát vedle sebe dvě farmy, uvidíme, jak to půjde. Určitě do budoucna potom budu plno těch věcí asi předělávat, přestavovat, ale teď bych si tady také dal dvě farmy. Myslím si, že by to mohlo být úplně v pohodě. Zase potřebuji nějaký díly, já to můžu také klidně urychlit. Tak, takže tohle co by bylo, lidé jídlo budou mít, ještě tady mám jídlo na 38 měsíců, no a následně budu mít jídlo ještě na další a další měsíce. Tady vyrábím tedy mechanické součástky, tady vyrábím stavební díly, já postavím ještě jednu tuhle tu montovnu a postavím ji tady a dám ji úplně stejně na orientuju, abych potom mohl udělat zase trošku dál dopravníky a tady budu chtít vyrábět elektroniku. Elektroniku, protože to je poměrně důležité pro tu údržbu. Tak, tady jsem začal vyrábět tedy konstrukční díly, můžu si vyzvednout dřevo a autodíly, takže vyzvednem, vidíte, že trošku přeskakuju, to je to, co jsem říkal, že se mi třeba líbí, když mě ta hra úplně nevede za ručičku a neříká mi, co konkrétně mám dělat. Já bych tady potom, až objevím tady tyhle ty nástroje, tak bych se vrhnul na maják, na opravu lodních doků, abych mohl, jak jsem říkal, začít obchodovat. A potom bych šel do dieslu, aby mi nedošla nafta, takže to je další výzkum. Ty výzkumy ze začátku jdou opravdu poměrně rychle, poměrně pěkně, takže to je fajn. Tady k elektronika, tady k děláme tedy mechanické části. Když se podíváme, co tady kde máme k dispozici, tak máme tedy v tuhle chvíli montovnu pouze, manuální. Máme farmu, tady máme karbonizér, vysoká pec a slévárna, výroba energie, tady mám diesel generátor, odpadky, správa odpadků, komín, dopravníky, odlévací kanál a trubka vlastně na vodu, na naftu, zásobníky neboli skladiště, potom máme budovy, to je výzkumná laboratoř a jednoduchá servisní stanice. No a právě jednoduchá servisní stanice je budova, která potom dodává
dodává tu údržbu. A údržba je důležitá, aby se mi vozy nerozpadly. Jo, vidíte, že tedy v tuhle chvíli mají údržbu 260%, to mají ze začátku, dostali také vysokou údržbu, ale časem samozřejmě to bude klesat. No a do té doby je určitě dobré mít hotovou i tady tu jednoduchou servisní stanici. Dále tady máme budova pro vozidla, to je garáž, kde můžu vyrábět vozidla, řídící věž dolů, bydlení, takže tady obytná zóna. Nákladní doky, to je ten obchodní přístav, oblast těžby, oblast výsypu, kácení stromů, takže tady já můžu ještě označit i tohle sto, no a potom jsou tu nějaké statistiky, mapa světa. Tak, takže tohle to všechno máme, tohle to nám funguje, tady k dřevo skoro plný, já tam můžu také hodit 160, tady k tohle to jede bez problémů, tady odsud železo stíhám odvážet, jo, vidíte, že tam je teď prostě nějakých 11 dílků, tak už tam najel, už to odváží a vozí to vlastně sem, s tím, že tady mám tady ty stavební díly, tady jsou ty mechanické části a tady je ta elektronika. Takže tohle to funguje, tady si můžu vyzvednout, protože jsem udělal produkci jídla. Odpad, měl bych postavit budovu na sběr odpadu tady z městečka, řekněme spíš z té osady, takže já bych asi postavil budovu na sběr odpadků tady z té budovy nebo z té osady, to znamená bydlení a sběr odpadků. Já bych sběr odpadků mohl umístit třeba sem. No a někde také musím vlastně umístit zónu na to vysypávání těch odpadků. Tam je otázka, kam bych to vysypával, nebo kam bych to umístil. Já bych to možná mohl umístit, dojedou, sice to jdu z ruky, ale oni tam zase nebude jezdit tak často. Takže design výsypu a tady k F-kem a také bych třeba tohle se tady také se zarovnal, takže semka, tam by to měli vozit a měla by tam být pro ně možnost tam ty odpadky vyvážet. Máme tu 83 odpadků, jo, 83 jednotek. Uvidíme, jestli tam někdo přijede, jestli tam někdo něco odveze. Tady já bych si označil aktuálně, jak už jsem také říkal, tak v tomhle místě bych si to označil, protože tam potom plánuje nějaké dopravníky. Ono víceméně oni pak by teoreticky ty dopravníky mohli jít tady z té oblasti toho železa. Takže tady jenom, abych si sem pak náhodou v nějaké skleróze svojí něco nepostavil. Takže tam to udělám takhle. Já tady myslím si, že můžu tady klidně dát kopírovat, můžu to takhle natáhnout a postavit vedle ještě jednou, protože já můžu dát F-ko a můžu to také zrcadit vedle toho, proč ne, to by šlo. Takhle to se můžu píchnout, přece jenom zatím mám všeho dostatek, tak nebude určitě na škodu, když to tady udělám. A můžu si to urychlit, tu výstavbu, když dám tady nástroj soudržnosti. Soudržnost aktuálně získávám 1,28 za měsíc, tak to můžu vlastně také tu výstavbu urychlit, že to bude okamžitě dokončené. Stojí mě to právě nějakou tu soudržnost, jo, což ale v tuhle chvíli není žádný problém. A opravdu v tu chvíli člověk staví nebo buduje trošku rychleji. Tak, dřevo tady kácíme, uvidím, jestli bude stíhat tady karbonizér, možná, že bych tam postavil ještě jeden karbonizér. Tady už mám nový recept, železná ruda uhlí, ale zatím ještě netěžím ani uhlí, ani železnou rudu. Když se podívám tady, tak tu mám stále ještě 604 dílků nebo 604 jednotek toho kovového šrotu. Tak, takže tady jdou tedy elektroniku, tady mám plné ty mechanické součástky, to znamená, že další co, tak já bych se určitě rád podíval právě na tu servisní budovu, na ten servis. Myslím si, že servisní budovu, tu bych mohl píchnout klidně sem, takhle. Necháme ji postavit. Postavíme ji automaticky, no a tam pak budu potřebovat taky nějaké to palivo, protože ta trošičku bude potřebovat přece jenom nějakou tu elektřinu. Elektřinu já můžu klidně postavit diesel generátor, protože tady mám 389 jednotek nafty, to mám tady z mé lodě, která ztroskotala, samozřejmě problém tam může být v tom, že jakmile nafta dojde, tak budu stát, takže já pak bych měl začít s tou naftou přemýšlet i nad nějakou těžbou.
No a máme maják. Maják to je budova poměrně zajímavá, protože maják je budova, která mi umožní, aby za mnou přišlo více lidí. Já, jak vidíte, mám aktuálně už jenom 9 volných pracovníků. Což taky není ideální, protože jakmile dojdou, nebudu moc stavět. Každá budova má určitý počet pracovníků. To je ta modrá ikonka s paňáčkem a s tím číslem. Takže diesel generátor a ten diesel generátor já můžu aktuálně, řekněme provizorně, i když kdo sleduje u mě stavět Republic, tak ví, že jednotka provizorně je jednou furt, nebo jednou navždy, takže já bych ji postavil tady. Takže tady postavím ten diesel generátor a ten by se v tu chvíli mohl rozjet. Teoreticky bych tam měl mít možnost naftu navážet tady odsud. No a následně tady, jakmile tohle to dodělám, tak už by měla být možnost navážet tam vlastně ty další věci, jako jsou právě elektronika a mechanické části a získávat údržbu, protože údržba, jsem to vypnul, údržba těch vozidel, jo, vidíte, že už je jenom 108 a samozřejmě údržba není jenom u vozidel, údržba je i u budov, tam by taky měla být údržba, pokud se nepletu, nebo není, teď si úplně nepamatuju, jestli tam byla nebo nebyla, a myslím si, že u některých pak jo, jo, u nějakých jo. Každopádně celková spotřeba je aktuálně 25 nebo 23 jednotek údržby za tu herní jednotku, za těch 60 částí, to taky řeknu. Tak, takže tohle to jde, no a já potřebuji maják. Já potřebuji ten maják, protože jinak nebudu mít lidičky. Maják bychom měli mít tady, mezi budovama. Maják, kam postavíme maják? Já bych mohl maják postavit třeba tady, také na ten roh. Tak a nemůžu urychlit, urychluje současnou výstavbu okamžitým dodáním chybějících materiálů bez čekání na dovoz nákladní vozy. Materiály k dodání musí být k dispozici ve skladu nebo v loděnici. Problém je v tom, že já nemám vlastně ty materiály ve skladu, protože tady nemám sklad, jo? Na tohle to nemám aktuálně sklad, nemám, nebo mám tady k vlastně málo těch materiálů a oni to tam také navozí, ničemu nevadí. Já když si tady dám kopírovat tuhle tu budovu, tak si ji tady můžu udělat znova a já bych je teď znova dával také na druhou stranu toho rohu, takže tady potom, když dám kopírovat, tak to vlastně kopíruji i s tím receptem. Jde mi o to, abych vyráběl další ty stavební díly, protože na to teď čekám. Tady koukám, že jsem dokončil tedy odpad, můžeme vyzvednout. Dokončil jsem údržbu, můžu vyzvednout, tady mám obchod, no ale abych mohl dokončit obchod, tak potřebuji mít tady k tu oprava lodních doků, koukám, že pak už mám jenom jeden výzkum, takže si tam kliknu, abych tady nečekal, aby mi zbytečně výzkumy nestály, takže určitě bych udělal tady produkci cihel, a další co, tak by byla asi syntetická guma, a tady ten sklad, asi takhle bych to udělal, samozřejmě je možný volit i jinou variantu. Oprava doku, jde o to, že já když postavím tady někde ten obchodní dok, nebo tu obchodní přístav, já ho můžu postavit třeba tady, dejme tomu, že ho postavím kde, nebo tady u majáku, tam ho nedostanu, tam to není úplně, ale tady jde třeba. Tak, tady když postavím obchodní přístav, ten stojí jenom dřevo, no a budu chtít začít obchodovat, tak mi to nepůjde, pokud nebudu mít tady hotovou loď a nebudu mít vlastně zprovozněnou lodičku. Tady vidíte, že já jsem se aktuálně dostal na minus 4 pracovníky, z toho důvodu mám tady maják, který mi za 2 měsíce dodá 14 lidí. Stojí sice 80 kW, ale to není takový problém. Já hlavně musím hlídat tu naftu. Chtěl bych co nejdřív potom začít s tou naftou, taky s její produkcí. Teď bych mohl vyrazit třeba, tady můžu obchodovat. Když dáme obchodovat, tak obchodovat můžeme i bez lodi. Tak já dám dvakrát, potom když chvilku počkáme, tak ono se to zase vrátí zpátky, ale nemůžu bez toho doku a bez lodi tady zkoumat to okolí. Jo, tak já jsem to tam špatně řekl, obchodovat můžu i bez toho. Já aktuálně tedy chci tady k cihli, vidíte, teď jsem to vytahl na 25 jednotek dřeva za 20 jednotek cihel. Když chvilku počkám, máme červen, čtvrtý rok, počkám pár měsíců a mělo by to zase naopak klesnout a měl bych se zase dostat do na hodnotu, která mi umožní potom už fungovat a nebo fungovat, prodávat zase za tu lepší cenu.
Tady, jak vidíte, tak mě začíná pomalu listy docházet ten železný šrot, takže já za chvilku stejně nebudu mít železo. Tak, tady máme 100% údržbu, to je v pohodě. Máme i nějaké tady elektronika, mechanické díly, stavební díly. Já tady jedu teď stavební díly ve třech sekcích. Kráječ na stromy, nekáceč stromu nemá co dělat, takže já mu tady dám, aby vyčistil tuhle tu oblast, abych tady pak mohl rozjet vlastně tu ocel a zisk oceli. Já se kouknu, kde máme uhlí. Uhlí je hnědá. Tak, tady je uhlí, je tady. Tady je uhlí, tedy, to je hnědá, je to tak? Jo. No a pomalinku se asi podíváme na těžbu, protože já pokud budu chtít dál budovat, tak budu potřebovat začít s výrobou železa ne z toho šrotu, ale budu muset začít s výrobou železa z uhlí a z železné rudy. Já bych tady postavil tuhle tu řídící věž. Řídící věž je poměrně důležitá budova, protože můžu pomocí ní vlastně řídit ten důl, když to taky řeknu. Já ji dám trošku dál, já i minule jsem ji občas postavil moc blízko a potom byl problém v tom, že jsem ji měl nad tím ložiskem. Jo, tady když dám L, tak je to mimo, takže to je v pohodě. Takže tady k tohle to rychlé dodání, rychle to postavíme, tohle to dáme vyzvednout. No a i jak mi tady radí, a i jsem se k tomu chtěl za chvilku propracovat, tak je stavba garáže, abych mohl začít s výrobou dalších vozidel. Tak, já to otočím takhle a tu garáž bych umístil tady k semka, bych si ji dal takhle. Takže semka dáme garáž, můžeme dodat součástky, máme jich dost, soudržnost taky jsem v plusu. Tady dáme garáž, no a budu potřebovat vozidla na to, abych začal s těžbou. Tak, tady máme tu řídící věž. Řídící věž, co tu máme? Nákladní vozidla, máme tady bagry, teda respektive nemáme bagry, máme tady úprava oblasti, já jsem ji dal naopak, ale ono to vůbec nevadí, protože tu oblast si můžeme upravit. Já bych tady tedy dal oblast těžby. První, co bych udělal, když si také kouknem, tak já bych to tady takhle tohle to srovnal. Takhle a tady to také můžu srovnat. Některá místa se nachází mimo vyznačenou oblast těžby, ale to nevadí, já to jenom takhle vlastně přetáhnu a přiřadím to k téhle z té věži. Super. No ale potřebuju nějaký bagr, takže to znamená, že tady a je třeba vyrobit bagr. Mám všechno, takže vyrobíme bagr. Jeden bagr, druhý bagr. Jeden stačí teda. Tak, jeden bagr. No a můžu k tomu ještě tady vyrobit jedno autíčko. Takže tohle to máme. Tady máme, když dám opravit, určitě můžu dát dopravit, proč ne? Abych mohl začít z lodí taky jezdit po okolí, získávat lidičky. No a když jsme u lidiček, tak já tady musím trošičku začít s tím rozšiřováním. Já bych dal kam tady k tenhle ten dům. Nemůžu já ho nějak posunout, tohle to skladiště. Vyjmout, ale vyjmout můžu nejspíš jenom. Tak, nemůžu. A nemůžu ho zbourat. Nemůžu, mi to jako vadí, já bych to chtěl udělat takhle, no nevadí. Já dám tedy to bydlení aktuálně sem. Tak, to je 80 stavebních dílů, těch mám dost. Jde o to, že maják za chvilku přiláká další lidi. Já potom maják vypnu, jakmile přivede další lidi. Mám pracovníků dost, ale jde mi o to, abych měl i další. Takže, tady si zase můžeme vyzvednout odměnu. Paráda, oprava lodních doků, noví uprchlíci. A uprchlíci sebou přinesli i nějaký šrot, gumu, měď a naftu. Hurá! Diesel, noví uprchlíci a noví uprchlíci. Tak, takže ještě chvilku budu uprchlíky získávat, ještě jednou nechám ten cyklus proběhnout a potom bych to asi mohl vlastně vypnout ten maják. Věc, kterou já bych teď taky udělal ještě jednou, tady výzkumná laboratoř, já zatím stavím jenom tady u kraje, ale ta výzkumná laboratoř není tak drahá budova, abych si ji potom nemohl udělat někde trošku jinde. Dvě výzkumné laboratoře samozřejmě znamenají to, že to bude výrazně rychleji. Tak, mě v tuhle chvíli tedy čeká syntetická guma, potom skladování, kancelář kapitána bych taky určitě chtěl, tady vlastně návrhy, což je taky zajímavá novinka, určitě rampu pro vozidla,
A co tu máme? Ušlechtěvání mědi a konstrukce dvojku. Tady potom máme vlastně další věci. Takže tohle se necháme naplánovaný. Tak. No a tady si musíme přiřadit ten bagr. Takže přiřadíme bagr, přiřadíme mu jedno, dvě vozidla. V tuhle chvíli mi by se samozřejmě hodila i ten sklad, ale sklad zatím nemám. Sklad na sypký materiály. Tady tohle je všechno plný. Proč je to plný? Já nemám dřevo? Nestíhají auta odvážet dřevo. Tady vlastně nevozíme dřevo. Oni vozí dřevo aktuálně primárně sem. Když tady to úplně nepotřebuji, tady to můžu stáhnout také na nějakých těch 50. A dal bych tady třeba prioritu, obecná priorita pro přidělování pracovníků, elektřiny, údržby a spotřeby soudržnosti. Určuje také prioritu dodání a odvozu produktů při použití nákladních vozů. Já si dám prioritu 5, tady dám taky prioritu 5, aby sem to dřevo vozili primárně a nemusí ho vozit sem. Z toho důvodu, že tady mám aktuálně všeho dostatek, že jo, tohle, co mi teď stojí, tahle výstavba nejede. Tak, syntetická guma, produkce toho a syntetická guma. U produkce vlastně cihel je další zajímavá věc a to je lapač vody, jestli to také můžu nazvat. A lapač vody, ten se určitě hodí, určitě bych udělal nádrž, takže tady ještě také trošku vyrubat ty dřeva. Tak já tady také odstraním teď, aby mi to vyčistili spíš tamhle nahoře, protože semka bych chtěl dát ty lapače té vody. Tak, takže tohle to máme. No a ta nafta, kde máme naftu? Naftu potom máme tady, nebo tady, někde jsem ji viděl, jo a tady. No a tady, jo, no a tady to zatím ne. No, takže asi logicky tady, ale s tím bych začal až v příští epizodě s naftou. Protože dneska bych si do nafty nepouštěl. Tady já bych v tuhle chvíli pozastavil maják. Za prvý ušetřím elektřinu, to znamená, že ušetřím naftu, který aktuálně moc nemám, nebo moc nemám, mám nějakou, ale mohla by mi samozřejmě začít docházet. Tak, tenhle ten chtěl vyvést naftu a nemá to kam odvést. Ne, náklad má stavební díly a nemá to kam odvést. Já bych tady mohl na ty stavební díly potom, nebo na všechny ty díly udělat možná i sklady, abych to tam mohl dávat do skladů, i když tady k těch dílů je ještě docela dost. Skladování je přesně to, co jsem chtěl, protože skladování mě přiřazuje, kde jsem, já tady vždycky přejedu ten důl, kde mám ten důl, tady. Tak, jo, jde o to, že tenhle se má naloženo nějaké uhlí a další věci, a je přiřazený vlastně k tomu autu. Jinak vidíte, že můžou vozit už i mix, no ale nemají to kam vozit, takže já bych tady dal zásobník surovin a postavím to zde. Tady bych postavil jeden, druhý, třetí. Tady mi vadí ten strom, tak to uděláme ještě jinak. Tak to uděláme, takhle si to posunu sem a sem. Tak, no a můžu to tady přes soudržnost, což je klávesa U, vlastně dokončit. Jde o to, že když se podíváte, tak auta můžou vozit i mix materiálů a já to semka budu ukládat. To znamená, semka budu dávat uhlí, klidně doplna. Tady do toho potom budu dávat hlínu, taky klidně doplna. Tady u toho budu chtít dát upozornit, když to bude plný z více než 75%, abych věděl, že s tou hlínou mám něco začít dělat. A semka bych dával taky asi uhlí, nevím, jestli ještě něco jiného budou odvážet, vozí uhlí a hlínu, tady nic jiného aktuálně ty auta nekopou, nebo jak bych to řekl. On by v tuhle chvíli to měl sám rozstřídit, že sem nasype hlínu, sem nasype uhlí. Jo, takže tohle se by mělo fungovat, taky, že funguje, jo, tady začínají vozit ty odpadky, furt, fuj, to je skládka.
Velmi vytížené vozidla. No, to jsou velmi vytížená vozidla. No, není schopen doručit do cíle, protože jsem to vlastně postavil v rychlosti za ty peníze. Já se kouknu tady, protože už mám zase dřevo za 20, tak zase dvakrát koupím cihly a zase počkám, až zlevní ten obchod a znova budu také nakupovat ty cihly, protože potom nemusíme chvátat s tou jejich výrobou, dřeva mám dost a tohle by mělo jít poměrně snadno a poměrně rychle vyrábět. Tak jo, já si myslím, že na úvod by to ode mě bylo všechno, zatím to tedy vypadá, že je to takový dost rozházený, ono to tak na úvod většinou je, protože člověk tady opravdu musí poměrně rychle začít stavět co nejvíc těch věcí, aby mu, teda aspoň můj názor, jo, neříkám, že to takhle je v té hře, ale můj názor je začít co nejdříve a co nejrychleji stavět co nejvíc těch věcí rozdílných nebo rozlišných, protože potřebuju vlastně tedy tu údržbu, tu mám vyřešenou, no a další, co potřebuju, tak je nafta. Protože to jsou, údržba a nafta jsou dvě takové komodity, nebo dvě složky, které když mi dojdou, tak je zle, protože to těžko pak nějak jako vyřešit. Když budu čekat na stavební díly, budu čekat na železo, ok, je to mrzutý, ale je to jenom otázka času, než třeba něco dojde, že jo, když to taky řeknu, než dojde k tomu, že vlastně proběhne nějaký výrobní proces. Ale ve chvíli, kdyby mi došla nafta, tak se mi to vlastně celý zastaví, protože ty auta jinak než na naftu jezdit neumějí. Proto v příští epizodě bych nejspíš, kde to máme, tady začal s nějakou těžbou nafty, nebo těžbou rofty, výroby nafty. A potom bych také chtěl se nejspíš pustit i tady do těžby toho železa, nebo železné rudy, abych mohl pokračovat ve výrobě železa. Takže to bych rád příště. Samozřejmě do toho tady budu chtít získávat další ty železné pláty, budu chtít získávat další body nebo další součástky na údržbu, další, nebo mohl bych ještě udělat autodíly. Já přemýšlím, že tady by to teoreticky šlo potom přepnout na autodíly. No a taky gumu to bude chtít, protože té také nemám, bůh ví kolik, měď a tak dále a tak dále. Ode mě je to tedy pro dnešek všechno a já věřím, že tímhle s tím zahájím úspěšnou sérii, ale úspěšnou v tom, že ji dotáhnu do konce ve smyslu splnění hlavního cíle této hry Captain of Industry. Každopádně ode mě je to pro dnešek všechno, mějte se pěkně, ať se daří a já se na kanále Krycak u další epizody budu těšit zase naslyšenou. Tak ahoj! Děkuji všem za shlédnutí mého videa, děkuji vám za komentáře, lajky, sdílení, jmenovitě potom děkuji všem členům kategorie Krejcárek Senior, Farsim 17, Barry, Otakar, Frankenberger, Tankastik 777, Farmář Lukáš a Pavel Černil. Díky!